Hele, jestli Marty mu něco šlo ve škole, tak podle mě matika. Jedna. Je stará bedna. Hele. A co je zase? Dana vyhodí, že jo, to je jasný. Dan jde ven. Marek na pohotovost klasický. Červená. Ale až zítra. Až to nejde, až to nateče. 13. Dobře, jdeme. No dáš. Daň jde ven. Hej, ten žlutej ven. Je to jedna jedna a oba dva dva. No, já dá červenou druhou. Tak on se vydal. Zatím nikdo. Když to má, je musí. No Marek ještě vypadá, že... Ale na to, že půjde. No na nemá Co myslíš? No je. Ty si říkáš, že tam otočil, jo? Hej, a je moudrý z chyby. Už se nesam za kovačku. A za ní tam nikdo nešel. To zase ty vole. Dostali. Tak je to dobrý.
Juni, běž tam, dej gola, vole. Už na ten kotník nic nedostane, protože už měl taky Tam. Vlastně, že bychom hráli v klidu, zase budeme blázni. No. To je prostě naše chyba. Papa taky neumí sklidnit hru prostě. Tady chybí frajer, no. To tady na vůbec tady. Ještě prší. Ty vole. Stávej, ale. Milan ti hraje. A pojďte! Nová sedlice! Dáme gólu! Ale já jsem nechápal, co má udělat, ale teď tady byl Maja ve sprintu celým, že jo, tak ještě. Tři vole! Proti někdo, proti. Tady to tady. Vidíš to, je kopito, ty vole. Pepo, v klidu, kam vždycky popobíháte za tím balónem, hej. Půlka polosy si. Skoro neumí. Mít volá, nevím. 20 hodin na návce, něco pořádného. Nemůžu v životě prohrát. Milane, za mě fal od tebe a ještě ty fal od nich, tak já nevím, no. Vůbec! Ne. Nic. Jo, tak
No, tak Peťa nechtěl vůbec hrát, že ten už nemůže, že ten je hotový. Ale... Zase. Jeden, dva, tři. Jeden, dva, tři. Tam můžeš furt. Tam můžeš to celý dápat klidně, no. Konečně rozličím tu písku. To je od nich, no. Kam až to zdrhujou, co nejvíc dostane tam. Až dostanou góla, je bez konce. To je bavit. Už to taky bavit. Co malé hraje, ne, ne, ale... To je to potování právě. Já nevěřím, že tady ty góla nešli. A jedině, že by měla něco udělat nějakou standardku, a co bychom trefili, ale... Ty vole. Dobře, Milane! Hele, sudí, máte ty hráče chránit, tak mu taky ukaž, ne? Do prdele, to je za kartu. Píči. Umí hovno. Vole. Ty vole. Dušo, pojď, Dušo, jde ti, pojď. Neudělá tě, Marty.